Reference jsou hlavním důvodem, proč si zákazníci vybírají firmy přes náš portál. Reference můžete mít s hodnocením zákazníků nebo s ukázkami vaší práce. Reference s hodnocením od zákazníků jsou cennější, protože ukazují, že jste práci nejen dokázali zrealizovat, ale zákazník byl navíc spokojen i s vaším jednáním a celým průběhem zakázky. Úplně nejcennější jsou reference, které jsou ověřené. Ty získáte z vyhraných zakázek na našem portálu, protože průběh zakázky je zdokumentován od nabídky až po její dokončení. Chápeme ale, že zpočátku reference nemáte, proto je nejlepší začít vložením ukázek práce. K ním můžete navíc získat i hodnocení, když o něj zákazníka požádáte. Dokud žádné reference nemáte, možná ani nedostanete šanci zákazníka o své kvalitě přesvědčit. Víme, že zákazník pak dá 6x častěji přednost jiné zavedené firmě s referencemi. Pro dobré firmy máme vždy dost práce. Chcete s námi získat první zakázku? Tak pojďme na to.